koukám, že mi sluchátka celkem ladí s outfitem. Každopádně já teďka vyrážím ven, jdeme do kina s Vikinkou a její kamarádkou a jejím bráchou. Takže prostě jdu s bandou mladších lidí, ale jdeme do kina na Luku, takže se to úplně přesně hodí. Honza je o víkendu u svý rodiny, takže tady je taky oddělený víkend a já bych se tady neměla vykecat, protože si musím dělat covid testy. Zastavili jsme se v Motiku na zmrzlinové moči, které tam teďka prodávají Andělu. To je dobré? To je to fakt dobré. Pak dobré. Pak dobrá. Týna, aspoň si to fotí, ty si to rovnou začala jíst. Co to jako je? Dneska k večeři grilovaný sýr halloumi s kuskusem. Teda na to, že je dneska svátek, tak máme práci nad hlavu. Naštěstí teda, když tady mám home office, neobjednávám, ale něco z mrazáku si dám, protože já se bojím těch objednávaných jídel, vždycky mi je z nich špatně. Takže hold. Dneska to bude květáková rýže z mrazáku a jsem teda nadšená, že už to dělají v mrazákové podobě. Uvidíme teda, jestli to bude i dobrý, ale aspoň se s tím člověk nemusí předpřipravovat a dělat. Je to klasicky od Bondu Alky. A k tomu od Frosty jsem si nechala rozpíct rybičku s brokolicí a mandlovýma plátkama. Doufám, že mi to nic neprovede, ale nemám čas prostě dneska cokoliv jiného řešit. A potřebuji se najíst. Nebo cípnu hlady. Tyhle boty už se mnou ano Yuki hodně zažily, i s Yukiskou hodně zažily, protože tady to rozkousený, to je od Yukisky. Ale navíc teda už jako se začaly třeba tady trhat, jo, tady taky začaly být trhatý. Ale přesto jsem s nimi byla hodně, hodně spokojená, protože byly pohodlný, cute pro mě, koukám, tady mám nějakou trávu zaraženou. Takže jsem si rozhodla, že si pořídím poprvé v životě asi úplně v podstatě stejný pár, až teda změna barvy. Rozhodla jsem se tentokrát pro světle růžovou, teda světle šedivou sakra. Takýho fešáka jsem si dneska domů přinesla, ale nechce se mi to ještě rozbalovat, třeba se totiž dokopu k nějakému unboxingu na video, ale šance jsou taky 50 na 50. To ukáže, co to je. Jo, to je to dneska. Nejnádhernější, tentokrát design tam byl, tak jsem ráda, že jsme jako předtím počkali, že tenhle ten design je naprosto boží. K tomu mám i malou plestvou lahvičku. V tom designu. S rybičkama. Těma rybičkama. No by to je i v nějaký látkový tašce. Ježiš, to je krásný. To je krásný. Naprosto boží design. Zjistila jsem, že mi víc vyhovují jakoby tady ty podélný, než ty kostkatý, co jsme si koupili jako náhradu. Protože když to třeba dám do batohu, tak se to prostě líp takhle sedne, než když je to velká čtvercová kostka, která potom musíte jít takhle sklopit. Tu máme při dveře nás. Jo. Mně to přijde cute. A ještě další dva herní přírůstky. Jednou Little Dragons Cafe, což jsem ani netušila, že je ve fyzické verzi. Vždycky jsem tam viděla jenom za strašný prachy, asi za 1000 kuricky, možná 1500 digitálně na storu. A tady to stálo tak možná 300, 400 maximálně. A tady to jsem měla v merku už hodně dlouho. Two Point Hospital, to je Jumbo Edice, to znamená, že tam jsou i nějaký ty doplňky. Tak tohle z toho, mě to chutná, ale to je moči, tak uvidíme, jestli to tobě taky bude chutnat. Tak co? Nechutná tě to, že ne, tady to můžu sníst. Ne, to dobrý. Tady to je jakoby želé bonbon. Tady vypadá strašně krásně. Ježiš, to je rozkušný. Pocíčko. Bože, to je i plněný. A mně se to nějaký zase pálivý, co? Už to na jazyku trošku mě to šimrá. Nyní to nejlepší čokoláda, co jsem kdy měla chutná, to jak čokoláda z adventního kalendáře třeba. Asi tak tou kvalitou. To je prostě taková obyčí čokoška. Ale dobře si představit, že bych to vytáhla z kalendáře, takovýhle čokoládičky. Z adventního kalendáře jsou dobyčí čokolády. Se podívám ještě, co je tady uvnitř těchhle Pokémonů. Shiny! Samolepka Blastoise, ale fakt vzda. A vevnitř to vypadá, jako by tam byla hromada nějakého praskacího prášku. Je to? Yeah. Nevím, co to je, ale chci to ochutnat. Ne, nesmíš mě filmovat, já nechci. Co to je? Praskací? Co to je? Slaný. Slaný? To není dobrutka. To je něco, to je jako nějaký koření do polívky.
možná. Nevím. Jo, si to asi přeložit, co to je. Má pít pěkou kusy jako já. Celý. Mitra. Blé. Blé, to je jedna prudka. Já jsem to dělal ještě potom. Potom po té čokoláde, takže jsem ještě cítil celkem sladký. Tak to jedu. Tak. Rybina to chutná. Rybina? Žabinec. No ti řasy. Bože. Bože, to je hnusný. To jo. Bleh! Ohoho, to vypadá líp, než jsem čekala. Tak tohle je ultra mega cute. Já říkám, že to je nejlepší sušenka s čokoládou, co jsem kdy měla. Ale rozhodně rozkošná. Každá má jiný oblíšejíček. A teď máš usmělé jícho. On se s námi usmál. Tisko. Tatínek platinuj. Dáš křečka? Do mikrovlnky. Dobře, oči a hory. Vrahu! Platina! Jdu se má na večeři do gruzinské restaurace Soči. Oh yeah, dobře, tak nejdu sama, jdu tam s tímhle tím protivou. A já mám čou teda ještě. Prahovský. Jo, to je úžasně jasný, co zbere si. Šinkali. Co si budeš dávat? Na co? Vybranýho? Všechno. Všechno si budeš dávat. No. Je pravda, že máme hlad, my jsme řádně nejedli. Já jsem měla ráno ke snění rohlík se šunkou, pak jsem spala, pak se probrala a šli jsme. Skoro. To je to, co jsme si jednou snad dávali, to je moc nechutná. To mi teda chutná, ale teď se to dávat nemůžu, to je smažený lilek. Já budu muset vybírat, ale mám chuť na chinkali. Musím je hlavně počkat na tvý mamšu. Jo. Pití samozřejmě fejchu a Honza má teda nějakou vanilkovou a teda mi tam je moc nejede upřímně. Jste přeslazený, ale to je dobrý. A tohle to závidím, vínečko si dala mamka Honzo. Ty, ale teď to je prach a hustě. Je to židle. Hustý. Poslední době. Bor už je snědený. Chinkali. Na to zaploučky. Úplně plněný mletým masem. Tady studený lilkovo žarkovený salát. Tamhle žarkoje bylo. Žarkoje, vepřový. Je tam ptáček. Co říká ptáček? Čím co se mi tady vyniká? Jako, ale teď by ještě nemělo být zataženo, ne? 9 hodin ještě bývá v létě. To je, jako on to ten foťák docela zasvětluje, ale je tma jak svině. Což se trošku víc odpovídá realitě. Pořádně to je tam. Ohoho. Už to začíná. Ty kráso, ty kráso. Mamka sbírala maliny. Bohyde. A táta je dodělal, udělal z toho takovou dobrutku. Vůbec nechápete, co je dobrý. Asi nechápem, no. Já to naštěstí nemůžu, to by mi žlučný mě dal, to jo. Aha, tak se ti to hodí, co? Aha, já myslela, že pití má být tekutý, jako táto. Nedal pít? Dej mu trošku vody do toho hruzově. To vypadá jak jogurt, táto. To je nějaká přesný dávka. To dá. Počkej. Aha, já ne, tak ty první. No. To dobrý? Nechutný. No. Pohoda. Je to dobrý. Je to chutná. Počkej, mě nevychala. Dobré. Já myslím, to byla malinka. To celý. Jo, to nepadáš. To je v pohodě, ale to bylo čučo teďko, to je ta šťávička. Ta šťáva je strašně dobrá. No, ta malina pak pustí. To je maliny dej jako. Dej to celý. Dej, se neposereš, neboj. Ale pak to začne, no. Víš, o čem mluvím, že jo? To by to bylo taková... Tak ačko, to je dobrý náhoda, ta šťávička je dobrá. Sweet, to je málo zase. Víc, přidej víc, samozřejmě přidej víc. Na, stačí jako namocit to v tom vaně, nebo takhle. To už je hodně. To je kapriště, to je zase jabkový se to. To je jabkový, it's from apple, the same, but from apple. Co, pálí?
No, pár. Budete vůbec. Dnešní večer trávče v záchodě. Potom, já nemám moc chuť, potom nechopě pálujeme. No, to je co, ty zneruží, ale když ti něco dá. Není. Není. Není nic. Není. Není. Počkej, to nesmíš. Nechce zeleně, protože to nevím. Já vím. Smíš řetkvičku. Já to přežiju, že jsme to vlastně tam. Ostičko. To by už není dobře, co? To už je moc teda, už to má za pár, no. A ty ji neotravuj furt. Neotravuj furt. Chudák malá. Chudák stará teda, chudák stará. No jo. Začínáme, řekněme, druhou etapu, ale je to pro nás první etapa. První etapa, ne? Cesty z Tesky s Českem, ale ono to je jako tohle konkrétní je druhá etapa, že jo? První je od Aše po Klínovec a my začínáme teďka v Božindaru, protože to je líp dostupný od Strupčic, kde jsme teďka zrovna byli. Ale začíná naše testovací dobrodružou, jestli zvládneme spolu. O, vosička. Bolí nohy. Ještě bolí nohy, jsme teďka přijeli autobusem. Dorazili jsme do Božího daru a dneska se budeme snažit, co já se tady úplně děsím tý vosičky, dneska se budeme snažit dostat pěšky do Měděnce, nebo co to jmenuje? Měděnec. Do Měděnce. Je to nějakých 25 kilometrů, postavit si stán a přenocovat a nesmrznout, protože no, to je docela chladno. Jsme u kostele svaté Anny. Musíme se zorientovat, tam začínáme a tam budeme pokračovat. Tadyhle, když půjdeme dolů, takhle, tak tadyhle je někde sámoška. Takže jdeme tady dolů? Jdeme si najít nějakou sváču ještě před cestou. Jo, to je něco možná. To jo, no, ale voní to strašně smaženě. To, to vá, lásko, to vá. Podá k mini restaurace. To možná je mini restaurace, ale tady jsem žápicí. Je to hezký konzum. Lásko, zmrzlina hnedka, jo. Jako pečivo, to je hustý. Tak máme zásoby. Začal nám mrholit a my vyrážíme. Hnedka začínáme do kopce. A nefunguje lanovka. Prejte vlek. Ty budeš můj vlek. Probude. Ty budeš můj vlek. Vypadáš jak zvířátko v kleci. Lásko, nestáhni s tím. Jsme na Boží vyhlídce. Já se díky tomu cítím bezpečně, já jsem v pohodě. Tak? Dálky to moc vidět není. Když mě táčíš pusu. Protože to je přesně to, co je vidět, když si to dám na sebe. Lidi už je tady zvoneček. Chceš se zvonit? Jsem nevěděl, jestli se to může, já. Dáme to. Jo? Zvoní to. Tak jo, já jsem říkal, to já se stydím, že to bude to, ty do toho práskneš. Jsi se taky styděl, že do toho práskl. Trošku pod mrakem, ale hezký. Jsme rádi, že přestalo mrholit. To je hezký, co? Bahníčko, to je naprosto super pro tvé botičky. Tak já to tady akorát takhle obejdu. Tak já taky. Jsem šlápla do... Nechci se sundat ponožku. Musíme domů, mám mokrou botu. To byla celá trapná cesta z Božího daru na Klínovec. Oba! Ty jsou hodně hustý. Ty jsou, co se mám převážila do prčic. To asi ne, lásko, to by tady někdo už si dá na toho. U humorka tigrovaná, on se to chtěl sbírat, ale pán nás tady zarazil. Já jsem se jenom ptal, co to je. Honza furt říká, že jestli budeme mokro v botech, tak pojedeme domů. Tak už mu neříkám, že mi tam zateklo už asi po 50. Snažili jsme se udělat nějaký párový fotky a teda vůbec nám to nejde. Vždycky jeden se ksichtí a druhý vypadá, kde byl. Jo, a Kačka má mokro v botech. Ne, nemám. A odmítá se vrátit domů. Ne, nemám mokro v botech. Tak si pak i babetu. Motorkářský gang, ty je. Teda babetácký. My tady jdeme v takové džungli. Blížíme se na Klínovec. Ještě kousek. A jsme tam. Ne, já bych šel. Jsme kousek pod Klínovcem, ale můžeme se podívat, co to mají. Kuřecí prsa. Vepřová krkovice.
jo, no, jo. Honzo, se nechce sem, přitom to vypadá tak hezky. Počíná svítit sluníčko. Mhm. Čeště, jestli vezmu sluchátka a budu poslouchat hudbu. Vyrazili jsme na vrchol Klínovce. Právě nějaký takový ten pošuk, co vždycky tyhle, nějaká reportérka chce zpovídat, co tam stojí jen tak mimo. Zbě kůka. Musíme se tady odkliknout vrchol. Vůbec nevidím. Ale vysílač, tady rozhledna, která je teda menší než vysílač. Vypadá hustě. Jako polorozbořeně. To je nějaká hromada něčeho poletujícího, co vypadá velikosti mezi vosou a něčím. A je to úplně nechutný. Čeště se nezostalo za oknem. Trošku. Ty ne, evidentně. Yeah. Tak jsou tady vyznačený ty mlýny. Jo. Tak tam zatím je boží dár. A teď jsme vyšli. Zatím. A teď jsme tady. A skoro jsme jich prošli. Tak už čekáme na oběd. Já si dávám sandáta se šťouchanýma bramborama. A Honza vepřovou krkovici, už jsem si vzpomněla. Šťouchaný brambor a sandát taky pro mě. Sakra. Je to horký bacha, to. Jsem to chytnul, máš to pustil. Běhej, ty vole. Máš běhací mám běhat tady. Jako bez batilem, do kopce. Jo. Jak se teďka snaží před tím, jak běhal, jak retard. Lásko, počkej na mě. Ach jo. To je slušný škrpál na ten Klínovec. Jo. Jsme rádi, že to jdeme směrem dolů. Měděnes, náš dnešní cíl. A z božího daru jsme přišli. Možná řekčí si. Toho. Tahle pasáž je na náš vkus moc po silnici. Dlouze. Měděnec. Ještě 13 kilometrů. Na to, že je 4:45. Trošku se... Hele, ještě kámen. Ale to je pozelený, to nevím, jestli se trpíme. My vycházíme z kraje. To jsem úplně nečekala. Co z okresu? OK, tak jako lezeme do okresu Karlovy Vary, ale... Jak jste hnedka zhorčila ta silnice? Nejdeme na opačnou stranu. Já chci říct jakože Chomutov. Karlovarský kraj. Když mu tady to asi nebude okres Chomutov, tady to bude... Ústecký kraj. Ale Ústecký kraj je na tom teda rozhodně líp, než Karlovarský. Konečně se slejzáme. Poslední vidění. V Karlově, v Karlovarském kraji. Ty budeš mít mokro asi i ty už. Pojďte, lásku, proč chceš obcházet to tady? Já chci tady hořeškem. Tam je mi jasný, že naberu vodu. No. No to vidím, už i ty máš na bráno. Fuj, no teda. A už to máš. Šmarje boha, pano. Fuj, já mám mokrou už jenom tady. Ty vole. Tak tohle už bylo celou nohou. Sapej na trávu. Ta tráva, jakoby to tě se nenaboříš. Ne? Hovno tráva. Lásko, tohle bylo už hodně. Tohle přiznám, že mám mokrý boty. Já tam možná i držím vodu. No a co, že já mokru v botech. Naštěstí svítí sluníčko. To musím dodat. Zítra nás čeká deštivý den a už nemáme, jak se dostat zpátky někam do civilizace, takže dneska evidentně budeme spát pod stanem. Jsem na to zvědavá. Ale vám, že mi dodá aspoň trošku zaschnou ponožky, které já mám ještě náhradní. To je pravda. Spíš boty, aby mi zaschly. Spíš boty. A nebudu vám lhát. Už trošku cítím nohy. Myslím jako, že by smrdili, ale... ale protože... A je to bylo chytrý. Bolí. Trošku. Se směl tvýmu vtipu? Jo. Ženy. Jo. Chci ruku. Už to není vidět ve stínu, sekre. On zase chtěl cestu prodloužit ještě o 300 metrů. Ale přesvědčila jsem ho, že ne. Jaký drama. Jíííí. Roste milej. No.
Od dlouhý doby vidím nepřejetýho slepejše. Pojď Honzo, lambáda. Týry. To se to nám rozpadlo. Taková hezká cesta teďka po silnici až do Mědince, alespoň krásný počasí, na rozdíl od zítřka. Nakonec jsme do Mědince nedorazili, sice bychom to asi ještě silově zvládli, si nemyslím, že jsme zase na tom tak špatně, ale zjistili jsme, že tady z horní dolní, jak se to tady jmenuje, horní mže. Horní halže. Z horní halže, že nám jede za teďka 10 minut, 15 minut autobus do Chomutova, což asi toho využijem, protože má od asi 4 hodin od rána pršet zítra a celý den bude pršet, takže bychom stejně asi ten výlet zítra podniknout nemohli, ten výšlep. Ne, že by asi jako nějak hodně vadilo, že bychom chodili v dešti, ale já opravdu nemůžu riskovat, že bych měla teploty a nemoc před tou operací, řekněme. No. Takže zase budeme rozumní a hold se nějakým způsobem ještě dostaneme domů. Ale bylo to fajn, že lásko? Bylo to fajn. My se skoro po týdnu vrátili domů a máme tady takovou džungli. Úplně bazalka vystřelila. Tamhle oregano nám skoro byly za skvětináče. Teď to burrito nám taky strašně divně roste teďka. Jako do vejšky. Ty chutnají gelatinový Pikachu. Ale chuťově? Chuťově by. Ty voho, jak já miluji návraty domů. Netekla voda, takže tohle z té nádobí ještě předtím, než jsme odjížděli. Teďka vlastně včera večer jsme se vrátili ze Strupčic a nasáhli jsme na to. Košík, balíky, tady je pracovní bordel, tady ještě věci vytažený z batohu. Tady ještě jsem potřeba něco objednat normálně na svém klasickém počítači. A jako masakr, kočka v prádle, výborný Jukisko. Strašně jsem ráda, že nám lezeš do vypraného prádla. A já mám hodinu pauzu na oběd a nevím co, dřív, nestíhám to. Ale zase trochu highlight, dorazila mi Lego, botanická zahrada, konkrétně bonsai. Tohle se mi už nechcípne, jako ta předchozí. Náš první steelbook. Málo jsme ho teda nedostali, protože z JRCčka nám přišlo zrušení objednávky, jak jsme tady nebyli, jsem se to snažila prodloužit přes e-mail a prdlačky. Dostáváme furt nintendiácký plagiaty a nikam si nedáváme. Ale to vypadá, že možná dáš? Nebo máš nějakou další verzi? Jsou nějaký zbraní, teda. Aha, on neumřel. Umřel, ne? Ne, umřel. Tada! Hezky pěkně. Tady mám takový chycí, vůbec nevím, co s nima. Musím se naučit začít kombinovat. Jo. Yeah. Korok. Šmaria, to je pipačka. Od kolegyně jsme dostali domácí křepelčí vejíčka. Tak jsem se rozhodla, že konečně spotřebuju, i když jsme dostali takovýhle krásný krabičce. Ona si doma pěstuje prostě křepelky na baráku. A já se snažím dělat jako chlebík s máslem a s polským bokem. Tady ty jsou povedený. Tyhle ty jsou první, nepovedený. Já jsem absolutně nečekala, že budu mít tak strašně silnou blanku, ty bláho. Já jsem to naklepávala nožem, protože si myslím, že by to ani nešlo jako klasicky vo stůl a podobně jako normální vajíčko. Ale ono to má strašně tuhou, tvrdou blánu a vždycky je to jako malý a rozprsne se to. Takže z toho vznikalo tohle z toho. Ale teďka už je to jako trošku lepší. Ale momentální taktika byla, že to naklepnu tím nožem a potom tu blanku ještě trošku jako prodíravím, aby se mi tam jednoduše dostaly prsty a úplně se neponičila ten žloutek uvnitř, tak uvidíme. A poslední koukám bude nejvychytanější, hod. Jsem musela poladit taktiku. No, tohle je ta skažená várka, to budu mít Honze. Tohle je moje várka, ale stejně v mý hlavě to vypadalo trošku roztomilej. Rozhodla jsem se využít nabídky 14 dnů si zadarmo zase zahrát Final Fantasy 14, ale what the fuck, fronty tam jsou furt. Jsem úplně zapomněla, že jsem pořizovala tyhle ty dračí číše. A teď jsem teda koukla, že jsou tam i varianty takhle s kočičkama, jednorožcema a vlkama. A ty se mi teda taky líbí. Tohle je vnitřek. To je docela lehký, díky tomu, jak je to plastový celý, až na ten horejšek teda. A tohle vypadá, že je výmatelný, že se mi to trošku posunulo. Možná by se to dalo mejt nějak pořádně. Dneska si uděláme Animal Crossing sušenky. Mám takovýhle super vykrajovátko, který se podobá tomu motivu Animal Crossingu. K tomu mám tady dva bráchy, Timmyho a Tommyho, kterým s tím budou pomáhat.
taková náhoda, že moje vanilkový a mandlový aroma je ve stejných barvách, jako jsou ty mi atomy. Tady už mám změkký máslo, fakt jako změklý. Hodně změklý. Muškátový oříšek, matcha, mouka hladká. V tomhle z toho mám práškový cukr, teda vlastně cukr moučku a vzadu mandlovou mouku. Všechno si to ulehčíme tím, že budeme používat robota, ale samozřejmě mohli byste to dělat ručně v místě, kdybyste chtěli, já nechci. Na odměřování budeme potřebovat hrnek a já používám tenhle ten Harvest Moon. Nevím proč, ale mám tendenci s ním vždycky jako péct odměřovat. Asi protože to je úplně klasický, nejzákladnější hrnek ever. Pro začátek hrnek a půl obyčejný hladký mouky. No, už tady dělám docela bordel. Každopádně druhá půlka je doplněná mandlovou moukou. Myslím si, že ji mám z košíku, ale viděla jsem ji snad i v Globusu a podobně. Chce to prostě větší obchody. Určitě to nenajdete v nějakým asi Lidlu Penny, si myslím. Hold. Nebo si ji můžete namít sami taky samozřejmě, když budete mít oloupaný mandličky. Tak. Taková vláštnější a víc dělá hrudky. Důkaz, že v čajový konvici tady přechováváme cukr. Každopádně půlka hrnku práškového cukru jde také dovnitř. Slušnou lžici matcha prášku kvůli barvičce. A teďka vypadá tmavě, ale ono to zesvětlá, až se to promíchá. Špetka soli. Tady to je teda himalajská, proto taková růžová, kdybyste se divili. Tam přidáme extrakty, tohle je mandlovej, trošku trpčí, to znamená, že tam dáme půl lžičky. A vanilkovýho tam dáme víc, cca 2 lžičky, když tady to vypadá, že prostě dopotřebuju. Tady toho dáme jenom trochu, aby to nebyl moc hořký. Jo, to mandlový aroma strašně voní, aspoň mě teda. Cca 1/4 lžičky, nepřeháně, protože muškátový oříšek je strašně aromatický. Jsem ustrouhala tenhle ten kousek. No a v neposlední řadě tohle to změkný máslo, měla by to být teda celá kostka, normálně, asi 2 hrnky, ale tady ten kousek tady evidentně chybí, protože jsem ho ráno používala na mazání na chleba. Ale to nevadí, krása, to je máslo. Teď necháme robota dělat jeho práci, ale kdybyste to náhodou dělali ručně, náhodou, asi dost možná to budete dělat ručně, tak nejdřív smíchejte máslo s práškovým cukrem a pak do toho zamíchávajte ty ostatní věci, ať se vám s tím dobře pracuje. To chutná strašně jako marcipán, trošku. Ta mandlový aroma a mandlová mouka, jo, tak možná proto, ale fakt je to sladoučký, skoro jak marcipánek. No a vzhledem k tomu, že to těsto je prakticky máslo, tak aby se s ním dobře pracovalo, tak ho teďka opatrně přemístím do tuhlenství potravinářské folie a zabalím a nechám to přes noc stuhnout lednici, aby se mi s tím dobře pracovalo, že je kucí. Close enough. Jsem tady vymodelovala bystu, když vypadá trošku jak nevydařený jezevec. Ale ten nosánek, ta podoba. Kýťáci, ale kýťáci. Tady chvilku položím, než zase budem na tom dělat. Zase je sezóna mých milovaných broskví placatých. Zkoušíme ledový čaj, ale zatím to moc nepouští barvu, tak nevím. Snad se to chytne, má to tam být 5 až 8 minut. Takže to bude dobré, vonilo to hezky, uměle. Jipí, pustilo to barvu, jestli to ještě bude dobrý. No nevím, chutná to trošku uměle. Asi jako takový ty granulovaný sypaný čaje, co existovaly v době těžkého socialismu. On zase možná bude ještě vybavovat. Jo, Rásko, chutnáš to? Je ti to chutná, nerada bych ti to teda zkusit. Jsem starý, jo. Ne. Řekni, jak to chutná. Nevím, určitě ne jako socialistický čaj. Já si pamatuju takový ty... Granulovaný sypaný. A když mi řekneš jo, ale tak to nebylo socialistický, ne? To bylo jakoby po revoluci. Když mi řekneš to, jakoby to socialistický čaj, tak já si představuji takový to, že jsme byli vždycky někde v ubytování na hezký chatě a tam měla takovou tu velkou termosku a z toho jsme dávali ten černý čaj nebo něco takový. Dobře, dobře, tak ale tady to taková ta divná granulky s cukrový s příchutí. Tak, jo, je to takový divný. Je to divný. Asi to kupovat nebudeme. Jsem vyrazila na rande s Hankou. Já jsem si vzala beep triko. Já ne teda. Já jsem si vzala ty jsi hezká. Šaty. Ale jsi ta hezká tady. Mi děláš boyfrienda dneska. Já mám kalhoty. Bacha, mám ravioli s pomerančovou omáčkou. Plnění asi něčím, co má napravovat maso, protože jsme ve veganské restauraci. A můžu už začít jíst? Můžeš papat, ano. A tady to je nějaký sojový maso trhaný. Jo. Koleslav a... Ukážu.
Už zapomeň na okurku. Hezky to vypadá, ale to smažený to nemůžu být. Já už to dostávám ven. Už to já to holku zabiju, tyjo. Člověk si myslí, že jestli když jdete ven s někým, kdo jako dělá něco na sítí. Tak... Jo, to bylo tady. Díky. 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 Super, děkuju. Děkujeme. Člověk by si myslel, že když jde ven s někým, kdo jako reálně tak nějak jako ví, jak to na sociálních sítích funguje. Můžu bych jenom říct, že mám víc sledujících na Instagramu než ty, ale... Ale za co? To je první věc, co to udělá. Přijde sem krásný pití a ona vezme brčku a... Tak já to dobím, že? Ty si to nezasloužíš vůbec. A já teď mám celý fialový a ty máš jenom vršek fialový a teďka máš ten kontrast. Víš, to je moje umělecký tady vhled do toho, nebo já, jak to říct, invence. Umělecká invence tady moje. Já to trefím. Ježiš, my to možná vyfotím na Instagram. Prosím, hele, a ne, že budeš fotit to můj, jo? Vyfotit si pěkně to svojí hnusnou. Já potřebuji zvrchu a potřebuji tvoji ruku jako modelku. Vidíte to? Tohle z toho? Profesionální. Němej hlas. Profesionální, no to je hezký. To je hezký. Jak se to hodí? Jo, najednou se ti hodí moje pití krásný. Vidíš, jak máš hezký pití? A jestli to utři, hele, to nemáš. Jsi utři. To Ach, jo. Jsi to vzala? Amatér tady. Tak jsem na drží vidlička jako jo, nebo... Ty jsi mi to otočila, ne? Jak držíš vidličku? Takhle. Takhle v těch rukách? No. Takhle mezi prstama, takhle divně. No, a jak ty držíš vidličku? Na fotku? Takhle? Takhle. Tyve, teď dělám modelku, tyve. Začátek mý kariéry. Nemůžeš dělat modelku ruční. No. Je mi líto, ale prostě asi to... No, teda ti dělám modelku ruční. Tady to jsou behind scenes záběry, na co kouká medojet. Takže mu tam dáme tohleto, počkej. Když to začne, pochopíte. To se mu bude líbit. Jinak to je naše doupě. Masakr. Ten počítač je stůl, po moje koleno, ty vole. Možná i víc. Já mám tady ještě nějaký jako nevybalený věci. No takhle tam. Ty kráso, to je doupě jak svin, to musím vyfotit Honzovi. Ten se z toho posere. Ale já když kreslím, tak to mám tady v kývejš. Ten se z toho posere. Nevíš? Jo, tady jsou knížky, to by ho už nebavilo. Tady to. No, máme toto rapišový, ona. Udělal jsem to něco, co je, no. Tak to je masakr. No. A tady to je hodně dobrá stěna také natočení za sebe. Jo, jo, má lepší stěnu než já, no. A mě ještě nepostavil. Tu horní lištu. Horní a hlavně tam má dva meče, víš, jako jeden. Tohle máme taky. Já chtěla jsem tě jenom říct, že jsem to ještě nepostavila. Ale už udělej z toho reels jako jo, nebo něco takovýho. Jo, udělám z toho reels, to je dobrý.